Takže přátelé, máme nádherný pozor teďka jenom. Hezky. Takže máme hokejku Davida Pastrňáka. Velkobíloviští fotbalisté sehráli poslední červnovou sobotu charitativní zápas s Hvězdami Sigi týmu. Ten založil Horst Siegl před 11 lety, protože chtěl i po konci své úspěšné kariéry zůstat u fotbalu a potkávat se s dalšími sportovci. Součástí sobotního utkání byla také dražba předmětů sportovních hvězd a jejich výtěžek pomohl dobré věci. Myšlenka to byla moje, ale vzniklo to úplně náhodou. V loňském roce jsme se se Sigim potkali na přátelském zápase Sparty. Oslovil jsem ho s tím, že bych rád uspořádal nějaký charitativní zápas tady ve Velkých Bílovicích. Nabídnul mi možnost oslovit Sigi tým jako takový, tak možnosti jsme využili, udělali jsme první ročník, který se setkal s obrovským ohlasem všude možně, bylo tady i celkem dost lidí a věřím tomu, že jsme letošním ročníkem k tomu navázeli a budeme asi snad i pokračovat. Já bych to doplnil, je to pravda, v tom, že jsme se potkali úplně náhodou a chtěl, Láďa se ptal na nějaký tým, já říkám, tak proč nechceš rovnou Sigi tým? No takže slovo dalo slovo a vlastně do týdne jsme se dohodli, našli jsme termín a letos jsme zvolili skoro podobný termín. No a ta situace, která vznikla nebo už se uvolnila, tak jsme rádi, že se to uskutečnilo, protože hráči se sem rádi vrací, protože opravdu musím říct, že v loňském ročníku to bylo skvělý a i to posezení po tom zápase, ale hlavně to, že jsme pomohli něčemu. Stejně jako první ročník, i ten letošní zápas pomohl dobré věci. První ročník byl směřován hlavně na Matýska Zárubu, kde jsme v loňském roce získali dražbou a výběrem od všech lidí asi kolem 130 tisíc korun. V letošním roce tu částku ještě nemáme spočítánu jako celkovou, ale rozhodli jsme se podpořit tři subjekty, znovu opět Matýska Zárubu, protože jeho tatínek tady za nás hrál dlouhodobě fotbal, takže jsme se snažili i nějak takhle odděčit. Další je Honzi Gajdoš, který je taky nemocný chlapeček a potom třetím subjektem, aby jsme nezapomínali i na ty nejstarší, tak jsme se rozhodli podpořit dům s pečovatelskou službou tady ve Velkých Bílovicích. No a my už tam máme skoro některý hráče. Láďa Vízek, ty jsou starší, tak ty budou taky za chvíli potřeba pomoc. My tam potřebujeme lůžko pro ně. Stejně jako v průběhu rozhovoru, tak i během zápasu nechyběla na hřišti dobrá nálada a veselé komentáře moderátorů. Z jednoho a druhého týmu samozřejmě nejlepší hráči obdrží tradičně cenu plavání s Milošem Zemanem. Viděl jsem tady několik těhotných žen, takže ten večírek minulý rok se podařil. Není to úplně fair play ode mě, já se omlouvám. Tak dobře, já jdu za lajnu, ale já jsem chtěl, abych byl vidět, protože tam vzadu křičí lidi vylez. 17 tisíc po třetí, pojď za námi, je to tvoje. Já bych to řekl takhle, my jsme loni neprohráli ani jednou a tady to bylo na váškách. Vyhráli jsme 7-6 a letos bylo cítit, že domácí nás chtějí porazit a proto jsme zvolili trošku i mladší, běhavější hráče a zase to bylo takový, oni dotahovali a nakonec jsme v posledních 10 minutách utekli, takže jsme vyhráli, mám dojem, 7-5 nebo 8-5, takže já jsem rád, že ta neporazitelnost drží, ale už teďka cítím tady od Ládi, že příští rok to bude ještě tvrdší, protože některý hráči trošku bědovali a to byl hlavně Švanci a Venca Koloušek, že byli okopávání, což nejsou rádi už v tomto věku, ale k tomu fotbalu patří. Ano, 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 tady jsem viděl kozí, dobře, jedem, výborně, ještě, pojď, jedeme, paní v klobouku, výborně, jedeme, co tam? Myslíš si, tak, výborně, tady chlapi, ano, jedem, na vozíčku, dobrý, jedeme, výborně,